Ahoj, zdraví vás Erika Gadžijová, jsou Vánoce a proto jsem se rozhodla, že jsem vám připravila takovou menší koledu tady na Facebooku, abyste neřekli, že jsem se na vás úplně vyjebala. Tak, já jsem si dovolila otextovat písničku Jiřího Šlitra, tak je to taková jako koleda, pojala jsem to jako koledu, takovou antirasistickou koledu. Takže doufám, že se vám vše bude líbit a teď vám ji zaspívám teda. Připravená. Zazvoním si na to, jo? Moment. Tak pozor. Na pracák. Zavolám na pracák. Jedině tam mě práci daj. No ale jakou, že jo? Vykopu výkopy, zametu zastávky, nechám se urážet do černých kunt očajem. Nemakám, že prej nic nedělám, jenom si táhnu káru svou. Myslím tu se železem, jsem člověk jako ty. Buď od té dobroty, podej mi ruku bílou svou. Nejsou, bílý Vánoce nejsou. Dnes jsou na blátě černým jak stín. Zpívat, budu denně si zpívat. Cigánka, že černá jsem, nocí i dnem nekojím, už týden nekojím, pojďme si spolu rumík dát. Jsou přece Vánoce, dárky jsou po ruce, pojďme si štěstí lásku přát. La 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 la. Hej, čaje, more, diskoteka. Lidi, já vám přeju krásný Vánoce. Užijte si to a hlavně nesuďte druhé. Protože jsou cigáni a Romové a potom jsou degešáci, morgošáci, kteří nepracujou. Chápete? A kradou. Ale to nejsou cigáni a Romové. Já jsem třeba cigánka, jsem Romka. Chodím do práce. Přeju vám krásný Vánoce. Stop rasismu.